kam jedeme? Míle. Stahuješ podcasty? Jo. My jedeme na Stýlanku, možná. Do třetice všeho dobrého. No a nešlo nám to o Vánocích před týdnem a teď jo. A jo. Takže po třetí. Letíme přes Dubaj a tam budeme 12 hodin. Podíváme se na Burj Khalifu. 16. Vítáme z Dubaje. Tak jsme přijeli metrem k Burj Khalifě, kde máme koupený lístek a jdeme se ještě podívat do mall centra. A je tady 15 stupňů. Líbí. Dobrý. Vysoko. Vysoko. Tak jsme dole, dali jsme si k tomu kafe a Petě nám tady koupil ještě, to bylo v tom, stupence. V té stupence máme tady ještě cappuccino, freshík a čokoládový muffin a čokoládovou rolku. Tak vyberáme z bašty, tady dáme zalejhat uši a vypíte. Yeah. A pak se budeme pár měst. Jo, všude se tady staví a pak je tady jedna taková postavená socha. Tak my se tady procházíme okolo tady toho velkého rybníku. Tady je Burj Khalifa, asi ji vidíte. A tady připravují asi nějaké věci, protože tady staví pódium, čistí tady chodníky a tak. Tak my se tady projdeme. Právě bylo 15 stupňů, teďka je tady vedro. Petr si vzal dokonce kraťasy. Odložil legíny. A já jsem si vzala čepice, aby mi neohřela hlava.